Čtyřnotová opera od Toma Johnsona, amerického minimalisty, zazní v divadle 12 a předvedou se vám umělci z opery ostravské a zahrají vám báječnou civilní komedii sami o sobě. Její kouzlo podle mě spočívá právě v tom, že se nám zde herci odhalují trochu i co se týče jejich soukromí a zákulisí a takového náhledu do pěvecké duše.